Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám u našeho dalšího dílu naší sportovní Carlos Show. A v dnešním dílu přijdou opravdový ikony českého fotbalu. Především ikony Sparty, protože většina mých tady fanoušků v publiku jsou Sparťani. A já jim tím tak trošku kompenzuju to, že chodím na fotbal na Slávii, že si sem zvu ty největší hvězdy, co Sparta má. Ale než začneme těma spartianskýma hvězdama a ikonama, tak bych dnešní show začal podle mě tím největším momentem v historii českého fotbalu. A za mě si myslím, že ten největší moment historie českého fotbalu byl vršovický dloubák a přichází jeho autor Antonín Panenka. Jeho legendární penalta s finále mistrovství Evropy 1976 obletěla celý svět a dodnes patří mezi nejslavnější okamžiky v fotbalové historii. Na hřišti bavil fanoušky nevídanou kopací technikou a geniálními nápady, na které nezapomenou hlavní příznivci Bohemians, kde zanechal nesmazatelnou stopu. Dámy a pánové, přivítejte Antonína Panenku. Zdravím, dobrý večer. Dneska jsem vyměnil ve Molici za jonťáček úplně bez cukru, protože jsem v dietě. Za chvíli mě čeká zápas, takže se snažím schodit. Tak snad vás tím neurazím, že to je bez cukru. Děkuju. Vy jste určitě za mládí ve své přípravě taky hodně pozornosti věnoval suplementům a výživě a tak dále a tak dále. No, bylo to trošku, ty naše to trošku jiný. V podstatě nebyly takové přípravky, jako dneska mají, nebyly takové podmínky. Já jsem třeba ku příkladu nenáviděl třeba kuře, protože před každým zápasem jsme dostali polívku a vždycky bylo kuře s bramborama. A to jsem jet asi 15 let, každou sobotu neděli. Takže já už jsem pak kuře nemohl ani vidět, tak jsem si pak jsem to řešil tak, že moje maminka měla na stadionu Bohemky takový stáneček s párkama, s buštičkama, tak jsem tam chodil na klobásku, dal jsem si k tomu amaru, limonádu, dal jsem si cigárku a šel jsem hrát. Já jsem slyšel, že před každým zápasem jste si dával páreček. Ano, dával. Tenkrát ta dieta byla asi úplně trošku trošku jiná. Tam to bylo, tenkrát bylo vůbec celý, ten život byl jiný prostě. V podstatě kouřit jsme nesměli, bylo zakázáno pít alkohol. Pozor, vy jste nesměli pít alkohol, jako od trenéru jste měli zakázaný. No jasně, mě stalo jedno pilo asi 2000 dokonce. To jste asi brali dobrou výplatu už v té době tenkrát, ne? No, a knedlíky jsme nesměli. A taky nám bylo ještě doporučovaná jinaková zajímavá věc, že jsme 4 dny před zápasem nesměli mít něco s ženskýma. A kdo to kontroloval, prosím vás, mi řekněte? No, kontroloval, no. Tam byl problém ten, že když se hrál takový ten anglický týden, středa, sobota, tak jak říká Karel Kodobiáš, před zápasem jsem nemohl, nebo nesměl, a po zápase už jsem zase nemohl. Takže vysvětlujte ženský půl roku. Já jsem ho tady v té show totiž měl. Já vím. A on mi říkal, že on to všechno odběhal, makal, on dřel, on to všechno odehrál a vy jste pak dal jeden gól a byl jste slavnej. Tak. To je pravda, ale když jsme pak šli k pokladníkovi, tak měl radost. Jo, takže byl to jeden z těch lépe placených hráčů. Já jsem se na to chtěl zeptat, jestli v té době už jste byli profesionálové jako dneska, anebo jestli jste třeba chodili k tomu do práce, nebo... Protože dneska profesionál trénuje několikrát denně, mezi tím spí, bere suplementy, vyřizuje sponzory a tak dále a věnuje se tomu na 100%. Už za vás jste se tomu věnovali na 100%? Tak my jsme se sice tomu věnovali na 100%, ale byli jsme vlastně profesionále jenom v jedné věci. A to bylo, že jsme nechodili do práce. Což bylo velice pro nás v té době důležitý. Asi se nám žilo lepší než normálním lidem. Byli jsme známější. V podstatě jsem nemusel stát frontu na pomeranče, na banány. Když se mi stalo něco s autem, tak mi v servisu vzali přednostně a tak dále. No, jiný výhody v podstatě nebyly. Ale, říkám, ta největší byla, že jsme nemuseli chodit do práce. Co se týkalo nějakých financí, no tak tam prostě jsme měli, já nevím, když jsem končil tady Bohemce ve 32 letech, tak jsem měl v ČKD jako refundovanou mzdu 2300 korun a za fotbal jsem si v průměru vydělal tak 1400, 1500 korun. Takže jsme měli možná v té době jednonásobek normálního platu normálních jako lidí. No
Tak jestli jste si vydělal 1400 korun a za každý pivo jste musel zaplatit 2000 korun, tak to bylo asi teda drahý pivo v tom případě. Tak naštěstí to nebylo za každý pivo, to bylo jenom jednou. No. Jo, takhle. No, já jsem se na to chtěl zeptat v té době, samozřejmě, jak jste říkal, že jste nestál frontu na banány a tohle, ano. Tak určitě asi bylo hodně populární, což je dodnes, že každý vám chtěl určitě poručit tu kořálku nebo panáka, každý si s váma chtěl přijít něco oslavit, tak no, jak se tomu člověk vyhnul v té době, když každý, kdo vás viděl, tak vás chtěl pohostit? Já jsem s tím měl docela problém, protože jakmile člověk vlez někam do hospody, tak vždycky se nalepil nějaký přikouřený frér a pojď si dát panáka. No a teď já jsem měl dilema velký. Když jsem mu řekl, že panáka nechci, tak mi říkal, že jsi frajer nafoukanej. Když jsem si to panáka dal, tak celá hospoda říkala, to je kořela ten chlasta. Jo, jo. Tak teď jsem říkal, jsem nevěděl, jak mám reagovat. Tak jsem se jednou svěřil takhle starému trenérovi a on mi říkal takovou zajímavou věc. Říkal, víš co, já ti poradím něco. Když tě někdo pozve na panáka, tak mu řekni, hele, panáka nechci, kup mi řízek. V životě jsem si nekous. Jo, v životě mi nikdo řízek, a pozor, ten řízek byl levnější jak ten panák, ale nikdo mi řízek neobjednal. Ale vycouval jsem z toho a byl jsem to blíga. Tak to je krásná finta. No. Já teďka teda řízek nemůžu, já to kuřecí, který jste nemusel, to dožeru šestkrát denně zvížou. To je škoda, abych tě pozval na panáka. Jo, asi se s váma o tom baví každý, ale ten vršovický dloubák, ten největší moment českého fotbalu, já bych si ho pustil, já bych si ho připomenul, ať se na to podíváme. Antonin Panenka, oh, it's genius! Zedmeier dives, Panenka finds the net. And Czechoslovakia, our European... Tohle byl gól, který asi nejenom vám, ale celému Česku změnil život tomu fotbalu. Ale vám není vám trochu líto, vy jste odehrál stovky zápasů, stovky gólů a všichni mluví o tom jednom. Nezapomínajte lidi tak trošku na to všechno, co jste odehrál, zápasy, které jste vyhrál? No, je to poměrně dost častá otázka tohle. Je pravda to, že to moje životní poslání fotbalové, to krédo, bylo v tom, abych pobavil lidi, aby prostě viděli krásný goly, takový nějaký utajený přihrávky a něco, o čem by si prostě po každém zápase v té hospodě, aby to mohli rozebírat, povídat si. A vlastně de facto, když se řekne jméno Panenka, tak všichni právě řeknou ta penalta. Takže já na jednu stranu samozřejmě, že jsem na ní hrozně pyšnej, hrdej, baví mi to, ale zase na druhou stranu je mi trošku líto, že právě všechny tyhle ty jiný góly, přihrávky, to, co jsem kdy udělal na hřišti zajímavého, všechno vlastně pominulo. Takže... Myslíte si, že ten fotbal, který jste hrál, by fungoval dneska? Protože já nejsem fotbalový expert, ale když tady byli vaši kolegové, tak říkali, že vy jste toho nikdy moc nenaběhal, že jste byl spíš technický. No, no. Jestli na ten dnešní fotbal by to nebylo trošku jako pomalý, když třeba Messi taky hraje tu techniku, ale jestli se už dneska nehraje jiný fotbal. Samozřejmě ten fotbal prošel určitým vývojem, jako asi celý život obecně, takže se strašně zrychlil, zagresivnil. To byly atributy, které já jsem neměl. Já jsem nikdy nikoho nekop. Já jsem jednou chtěl zranit hráče jednou v životě a odnesli mě a on hrál dál. Nebyl jsem rychlý hráč, o mě říkali, že jsem nejrychlejší, akorát když je na blízku pokladník. Takže já asi v dnešním fotbale bych se, myslím, trošku moc jako neuplatnil, protože dneska ty hráči jsou strašně fyzicky, silově připravený, jsou nadupaný a tohle já jsem nikdy neměl, takže jenom s takovou tou technikou a s tou kreativitou, asi dneska, kde není čas něco vytvořit, asi myslím, že by si dneska moc jste říkal, že možná trošku je škoda, že lidi si nevšímají těch ostatních gólů, ale zase já jsem někde četl, že nějaká paní říkala, že byla někde v Kostarice, v nějakém pralese, v nějaké džungli nebo něco a tam byla hospoda nebo krčma, která se po vás jmenovala, Panenka. To zase asi potěší, když takovýhle domorodci. Protože fungovala, nebo jsem dostal nabídku v Madridu, dokonce ve Španělsku, kde je teda země zaslíbená fotbalu, že jsou tam ty nejlepší hráči světa. Jsem dostal takovou nabídku, že by tam chtěli otevřít restauraci s mojím jménem, aby se to jmenovalo restaurace Panenka. Což mě docela překvapilo a říkal jsem těm klukům, kteří to otvírali, říkám, když přece tady máte Messiho, Ronalda, jako to jsou jména, který to by se daleko vyslušelo tom té restauraci. A oni říkali, pak pro nás jste největší prostě fotbalista idol vy, což mě jak samozřejmě potěšilo. Takže Madridu jsem měl, neměl, byla restaurace, která se jmenovala Panenka. Zajímavé na tom bylo, že jsem tam byl při otevření té restaurace. A protože španělsky samozřejmě neumím, tak jsem tam měl paní, která mi překládala. Když jsem si pročítal jídelní lístek, tak
tam mi zaujala jedna věc, tam bylo napsáno, specialita podniku panenkovy koule. Přísám můj to. Já se přiznám, že jsem nenašel jsem odvahu si jedat. Takže do dneška nevím, co to bylo. A je pravda to, že teda dokonce taky vychází v Barceloně časopis, který se jmenuje Panenka, fotbalový časopis. Máte pocit, že ty fotbalisti, o kterých jste mluvil, Ronaldo, Messi, když tuhle tu penaltu kopnou, vždycky sportovní komentátor říkal, on to kopnul na panenku. Máte pocit, že vás kopírují, že to je něco, co jste fakt vymysleli? No tak oni mě kopírují, ne, oni ale v podstatě hodně mě kopírují, ale bohužel neposílají žádný tantiemi. Jo, takhle. Pojďme si pustit některý kopíranty, co vás kopírovali. Taky tady máme nějaký videa, jak to lidi kopou na panenku. Všechny světové hvězdy kopírují tady našeho panenku. Mě by ještě zajímalo jako osobně, jestli tahle penalta byla tak slavná, jestli v nějakých dalších zápasech jste ji kopnul znovu takhle, nebo jste říkal, ne, to už každý bude vědět, to budu kopat doprostřed. V nějakým zápase, o kterém se už tak neví, jako bylo tohle mistrovství, jestli jste to kopnul znovu. Tak já jsem přibližně, já se teda žádnou evidenci nevedu, ale myslím si, že v té svojí kariéře jsem ji kop asi 30krát. 30krát? Asi 30krát. I potom, co se takhle proslavila, jo? Předtím a vlastně i potom. I potom. Akorát jednu jedinou jsem nedal. To bylo, když jsme hráli předtím, když jsem jako to začal zkoušet, tak jsme hráli s Bohemkou ve Vodňanech, takový přáteláček, a protože hodně pršelo a v bráně byla louže, tak ten brankář neskočil a chytil to. No, tak. Ale jinak vlastně všechny ostatní jsem proměnil, takže ta úspěšnost myslíte, je strašně vysoká. Že když jste na tu penaltu šel, že trenér a spoluhráči věděli, že tohle to budete věděli, dělat? No. Věděli to. A neříkal třeba trenér Tondo, ty vole, nedělej to, teď to je fakt důležité. Věděli, že půjdete na ten loubák, jo? Tak oni to viděli, že takhle kopu, protože já jsem, ku příkladu, u nás v té době chytal za národák Viktor Ivo a vlastně skoro měsíc před mistrovstvím Evropy na Bohemce takhle penaltu dostal a viděli, že takhle kopu. Takže oni to viděli, to, že to takhle mám nacvičené. Já jsem to vlastně poctivě 2 roky trénoval každý den, takže já jsem to měl opravdu super, nebo mám do dneška super natrénovaný a je to hrozně jednoduchý, protože nebo v té době to škoda, že mě nenapadlo vzít kopačák, jste nám ho tady mohl ukázat, no, do publika. Ne, nás, tak, já jsem to měl, nebo ta situace tenkrát byla příznivější v tom vlastně, že tenkrát bylo pravidlo, že při penaltě brankář musel stát na brankový čáře, nesměl se hnout dopředu a nesměl se hnout ani do strany. On se směl pohnout v momentě, když ten míč opíše svůj obvod, což je asi 70 cm. Vím, že když reaguje, až když kopnu, tak ten míč nikdy nechytí. To nejde prostě. Takže ty brankáři vlastně reagovali na to tak, že ještě než jsem kopl míče nebo jakýkoliv exekutor, tak vlastně riskují skočit doprava nebo doleva. No a na tom já jsem založil tu filozofii, že když kopnu takový lehký oblouček do prostředka, tak ten brankář, který skočí, tak už se nemůže samozřejmě vrátit ve vzduchu, že jo? No. Proč jsem se ptal, jestli o tom věděl vlastně trenér, jestli se nehrozil, protože já tady mám dneska jednoho z nejlepších českých trenérů a fanoušci říkají, že to je největší ikona pražské Sparty a tím je, dámy a pánové, Josef Chovanec. Kdekoliv působil, sbíral úspěchy, ať už jako hráč nebo respektovaný kouč. Osminásobný ligový mistr v dresu Sparty, účastník světového šampionátu 1990, trenér národního týmu, nepřehlédnutelná osobnost českého i slovenského fotbalu. Na hřišti i mimo něj velký šéf. Dámy a pánové, potlesk pro Josefa Chovance. Taky vám naliju tady ten jonťák bez cukru. Já, super. Dneska to máme. To máme gin tonik a ty piju tohle. To se dá přimíchat i do ginu s tonikem. Já jsem tady se bavil o tom, jestli trenér netrnul, když kope tuhle tu penaltu. Co by jako v roli trenéra, kdybyste věděl, že rozhodující penalta? Já kdybych měl takového hráče, jako je Tonda Panenka, tak asi bych netrnul. Netrnul, jo? Ne. V té době doopravdy, když Tonda hrál, tak byli ty fotbalisti na daleko lepší technické úrovni. A mám já tu možnost srovnávání, protože já jsem měl tu možnost ještě nastupovat proti Tondovi za Spartu v derby Sparta Bohemians párkrát. Takže jsem měl tu možnost poznat osobně kvalitu těch hráčů.
Myslím si, že v té době jakoby fotbalovost a to fotbalové myšlení bylo u takových 85% hráčů daleko lepší než momentálně. Takže já bych obavy neměl, při penaltě bych byl spokojený, že kope to dá a úplně v klidu, že je proměný určitě. Už by šel na půlku. No. No vlastně, vy mě můžete asi říct nejlíp z dnešních hostů takový to srovnání s tím fotbalem vlastně za komunismu a po komunismu, protože vy jste zažil tak nějak na půl obě ty. Jak se to jako změnilo herně nebo možnostně? Tak ono se to změnilo od základu všechno. Takže já jsem zažil tu dobu, jsem přišel do Sparty v 78. roce jako elef, pak jsem šel na vojnu na 2 roky do Chebu, že můj život byl spojený se Spartou, pak jsem šel na zahraniční angažmá do Eindhovenu, kde jsem poznal pravý profesionální fotbal, o kterém se v té době tady jenom mluvilo, že jsem šel do Eindhovenu, který vyhrál pohár mistrů evropských zemí a super pohár. Takže měl jsem to srovnání a možná i to zapříčinilo trošku to, že ta moje cesta se potom odvíjela v roli trenera, manažera a tak dále. Takže jsem chtěl něco z toho, co jsem poznal, přenést i do českého fotbalu. Snad se mi to trošku povedlo v nějakých situacích nebo možnostech nebo v těch angažmách, který jsem měl. Já jsem zažil tu dobu, co říkal Tonda, že se v podstatě ten profesionalismus byl v té době jenom ten, že jsme nechodili do práce. Zažil jsem taky kluky, kteří při fotbale vystudovali vysokou školu. Ve Spartě byli 4 takový. Bylo to složitý, nebylo to úplně jednoduchý. Ty tréninkové podmínky v té době se nedaly srovnávat s něčím, že každý jsme měli pouze jeden míč, třeba trénovalo se na škváře, hrávalo se na škváře přátelské zápasy. Minimálně nás pustili na trávník, my jsme třeba ve Spartě trénovali na Letenské pláni, na ty obrovský, byly ty promenády a tam, že nás nepustili na hřiště. Takže ty tréninkové podmínky byly strašné, regenerace, jontové nápoje žádné, to byla voda se šťávou, čaj. A přesně pak jsme utíkali k tomu párku, anebo i k cigárku a tak dále, Takže hledali jsme různé cesty. Že bylo to složitý, ale dneska, říkám, těch fotbalistů bylo dost. Dneska, když to vidíte, co bylo dřív, co je teď, kontrolujete z role trenéra ty kluky, aby drželi tu stravu a ty párky nedli a nepili, jako měli 2000 pokutu za pivo a tak. Jako z pozice trenérů kontrolujete ty hráče v dnešní době, nebo měli by natolik disciplinovaný, že si to hlídají sami? Já myslím, že už jsou natolik seznámení s tím, co je důležité pro profesionálního sportovce, což je dobře, že už si to minimum hráčů dovolí. Volím si tvrdit, že 98% hráčů si to nedovolí. Aby porušili nějaké pravidla stravovacího režimu a tak dále. Protože vy jste trenér známý pro svůj obrovský respekt, s obrovským respektem. Jste říkal, že byste měl hráče jako Tonda Panenka, že byste byl spokojený. Byli nějaký rebelové, se kterými se jako hrálo nebo trénovalo špatně, protože byste třeba měl Tomáše Řepku pod sebou, že jo, ten taky pod váma trénoval. Byl takový taky na tréninku, jako se jeví na té veřejnosti jako rebel, že to s ním moc nešlo, nebo naopak byl úplně v pohodě, jenom mimo ten fotbal dělal ty průsery, který dělal? Tak skladby těch mustev i minulosti byly takové, že byli hodní hráči, rebelové, já myslím, že skoro každý tým v té minulosti to měl. Já jako trenér, tak já jsem měl rád rebely, že s nima se dalo velmi dobře komunikovat. A na čem jsme se spolu domluvili, tak to platilo. Já jsem s tím problém neměl nikdy. Samozřejmě ty jeho výstřelky, které potom plamenily z toho přemotivovanosti možná na tom hřišti, a on budil respekt strašně, ale když si vemu zpětně, tak žádnému hráči ho neublížil. Neudělal mu nějaké zranění, nikdy. To jsem neviděl. Přeci jenom ten verbální projev měl, anebo tu vizáž takovou a dělal pro to maximum, aby dostal takový punt z toho tvrdáka, nepříjemného, nekompromisního hráče, ale v podstatě hodnej kluk. Takže já s ním problémy neměl. Měl problémy spíš někdy s rozhodčíma, že ty to nepochopili a ty kolikrát dostal žlutou nebo následně červenou kartu a tak dále. Ale já jsem mu vždycky záhy odpustil, protože byla to taková povaha, impulzivní a já jsem měl, jako, navíc já jsem ho do té Sparty dostal. Já jsem ho doporučil, my jsme jeli do té Ostravy, my jsme ho kupovali za těžké peníze v té době a musel jsem nějakým způsobem jim garantovat v té době vedení, že ten hráč má takovou kvalitu. S ním to asi nebyla sranda. No, že se dostane někam, že ty Spartě pomůže a nakonec, že i ta Sparta nakonec bude profitovat z toho následního transferu. A musím říct, že udělal krásnou kariéru, když si ten hrál za Fiorentinu, s Batistutou a tak, a několik sezon hrál ve Vezemu. Kdo to dneska může říct těch kluků? Kariéru měl superovou. Kdyby neměl ty výstřelky, tak si myslím, že by ještě dosáhl toho víc.
Tak v té době určitě Sparta byla na vrcholu. V té době. Dneska, dneska už není, tak asi s váma můžu probrat, proč není. Čili jste taky byl první trenér, který povolal do národního týmu Tomáše Rosického. Přesně tak. A ten vlastně dneska ve funkci, ten tu Spartu řídí. Co tam vázne, že to Sparta není tam kde byla? Tak já znám dopodrobna, pracoval jsem tam, byl jsem tam vlastně, ta kariéra moje byla spojená jenom se Spartou. Takže měl jsem tu možnost tam pracovat jako manažer i trenér, takže všechny ty pozice znám. Znám i tu mentalitu a znám i tu způsob určitého myšlení, které samozřejmě nás teďka momentální době, ta výkonnost toho klubu není asi na té úrovni, jak bychom si představovali, ale nicméně věřím tomu, že časem se dopracuje k tomu, že bude zase na výsluní. A si myslím, že k tomu, aby se mohla dopracovat na výsluní, patří i ten momentální třeba neúspěch. Že je možnost se z něčeho odrazit. Šli několika cestami, žádná z těch cest nevedla ke kýženému úspěchu. V podstatě 10 nebo 11 sezon nehrála Champions League, což je hodně špatně, investic strašně moc. Já třeba už jsem byl tak vyprahlej, nebo už po 6 letech, už z toho tak unavený, že to je strašně složitá štace. Ten klub je velký a klade velké nároky na všechny. A v podstatě každý úspěch nebo neúspěch se neodpouští a těžko s tím se někdo dokáže srovnávat. A má to potom dopad i na to vedení, má to dopad na hráče. A ne každý může za tu Spartu hrát a ne každý může třeba i tu Spartu trénovat. A ne každý taky může tam třeba dělat funkcionáře. No a než Sparta projde, si myslím, určitým způsobem nějakou katarzí vnitřní svoji, tak opět si myslím, já myslím, že v krátké době nastartuje zase úspěšný sezony. Jste řekl, že Sparta nehrála 11 let Champions League, to jsem třeba vůbec nevěděl. A když hraje Slávě Champions League, fandíte ji jako Spartan, fandíte Slávě, když hrajou? Já nemám problém s tím. Já fandím fotbalu a fandím samozřejmě i soupeři, který je a tak dostali se tam, samozřejmě je to v pořádku pro český fotbal. Já myslím, že to je dobře i pro Spartu a pro lidi, kteří mají rádi fotbal. Málo který Spartan řekne, to se ne, já nemám si problém. Já jsem nikdy nebyl z těch lidí nebo hráčů, kteří vyvolávali kontakty, protože nebyl jsem na to ani nějak učený, protože v té době, když jsem potkával tyhle matadory, tak ano, byla tam soutěživost, byla tam rivalita, ale nikdy nedokázal k nějakým verbálním napadáním hráčů mezi sebou, že by se uráželi skrz média. Já vím, že to je zajímavý, ale nedocházelo to k tomu. Dneska je to obhrublý strašně moc a chybí mi taková ta férovost, uznání, kvality, OK, dneska jste lepší vy, čau, gratuluji, nazdar. A já navíc jsem měl zápasy ze Slaví rád, my jsme si ma nikdy neprohráli, takže málo kdy jsme prohráli. Takže proto se možná je měl rád víc než někdo jiný. Tak vaše srdce ve Spartě a vaše Bohemce, že jo? Bohemce. Klokani. Klokani. Co tam je špatně? Ta Bohemka to byl taky manšaft svýho času. Co tam se nedaří podle vás? Chodíte tam, nebo jste v kontaktu s nějakým vedením té Bohemky? Já tam samozřejmě chodím, já jsem takový čestný prezident klubu, takže moje povinnost chodit na ty domácí zápasy. Já jsem tam 23 let hrál, pak jsem působil dalších 15-20 let jako v jiných funkcích. Trenér, asistent trenéra, brankářů trenér, marketingu a tak dále, takže do dneška jsem tam činný, takže Klokani, no, tak samozřejmě na ty poměry, které v Bohemce panují a ty podmínky, které Bohemka má, tak je to super, myslím si, že můžeme být naprosto spokojení. Samozřejmě nemůžeme se srovnávat se Spartou, se Slávií, protože máme 10% rozpočet, než má Sparta nebo Slávie, takže s těma podmínkami, které máme, si myslím, že to je až pro nás, který jsme tam tak působili. Tak byste na to zvyklí, vy jste brali 1400 plat a 2000 jste měli pokutu za pivo, tak byste zvyklí na malý rozpočet. No. Takže my jsme jako spokojení a samozřejmě, že výhledově bychom rádi se dostali třeba někdy taky do Evropy, ale já si myslím, že si ještě dlouho počkáme. Vás jsem se ještě chtěl zeptat, pro nás, pro všechny, jako největší moment toho českého fotbalu, ten váš vršovický dloubák. Co je pro vás ten moment českého fotbalu, když nepočítáme ten váš gol? Co bylo pro vás, co vás první napadne? Nějaký gol, nějaká událost? Já vím, že toho bylo hrozně moc, ten český fotbal je skvělý, ale... Ano, tak já jsem jako kluk zažil vlastně, což byl obrovský úspěch, jsme prožívali prostě celý národ tady třeba úspěch, když jsme skončili na mistrovství světa v 1962 v Chile. To prostě byl obrovský úspěch.
po 30, po 40 let se dostával takový úspěch, když vlastně hráči odjížděli s tím, že tam jdou jako turisti na, nebo na výlet. To je prostě týmový úspěch, počítá, ale no. Individuální, jako ta individuum, který bychom vystihli, napadne vás někdo, třeba Nedvěd, že dostal míč, nebo někdo. Ano, tak to si myslím, že tak to se nedá přehlednout, že samozřejmě. Pepa Masopust taky má zlatý míč. Máme to asi proč se na to ptám, protože většina fanoušků Sparty tvrdí, že největší moment pro Spartu byl, když Sparta porazila Barcelonu 1-0 a ten gol, ten dal vlastně náš další host, a to je Horsey. Jeden z nejobávanějších kanonýrů v historii českého fotbalu. V lize se stal hned 4x králem střelců a celkem zaznamenal neuvěřitelných 176 přesných zásahů. Drtivou z nich v dresu pražské Sparty, kde prožil nejlepší časy. Král pokutového území a 11-násobný mistr ligy. Dámy a pánové, přivítejte Horsta Siegla. Ahoj. Nazdar, Tony. To bylo, jak ti naliju jedno bez cukru? Jsem to viděl, to neskusím. Udělal jsem to schválně sladší, když tam není ten cukr. Co ty na to říkáš, že největší moment v historii Sparty je tvůj gol? Já skoro zbrečím. Ne, tak já na to vzpomínám a jsem samozřejmě hrdý, že jsem vlastně v tomhle klubu působil a že jsme nechali takový dojem, protože já jsem to říkal kolikrát. Je nás málo, kdo porazil Spartu ještě dal góla, takže... Barcelonu. Porazit Barcelonu a ještě dát góla, takže... To bylo těžký porazit Spartu. No, Spartu, no, teďka jo. Takže si to samozřejmě nesmírně vážím. Ale já, když jsem to poslouchal, tak jsem si říkal, Tonda, jak se byli o té penaltě, jo, tak jsem si říkal, Tonda se proslavil penaltou, taky. Já taky, že jsem mazal ze Sparty. Že jsem jí nedal z Girondy Bordeaux a potom ty průšvihy, tak jsem myslel, že jsem tady taky asi správně. No. To bylo offside. Hej, hej! Prvně to bylo offside, to bylo offside, to bylo jasný. Tondo, to byla taková rychlost. To já jako se netajím tím, že tomu fotbalu nerozumím, tak jenom tady z těch vlastně fanoušků, co jsem vyposlechl, tak mi říkal vlastně Siegel, on ten fotbal ani tolik neuměl, ale on měl... Kluci, kdo to říkal? Ale on měl čuch na góly, on se narodil s čuchem na góly. Souhlasí s tím, že to je o štěstí, o čuchu, nebo je to něco, co se dokáže člověk naučit, vycítit, kdy ta situace je, můžou se to vůbec hráči naučit, anebo opravdu to v sobě musí mít? Tak musíš mít to A, což je asi ten čuch, a potom to B, a to jsou ty spoluhráči. A já jsem měl výhodu, nebo to důležitý, tak to B, protože asi jsem ten čich měl, no, nebo mám, teď už teda moc ne, na ty góly, protože už v útoku nehraju, když hrajeme jakoby starší garda, tady jsem rád, že mám mezi sebou hráči, který chodí se mnou, ať to je Tonda nebo Pepa. Takže čuch jsem měl, ale hlavně ty spoluhráči, protože já nejsem hráč, který by si něco sám vytvořil, řekl to hezky. To jsem neřekl já, to řekl tady, tady zalo, takže já jsem těžil z toho, že jsem viděl, když jsme měli třeba, když byl nějaký trestný kop, tak jsem viděl, že kam to kopne Pepa, že ta součinnost tam byla. A nebo ten Frýdias, který věděl vlastně, kdy ten míč mi může dát tu uličku, jak se o tom bavili, Tonda, ta česká vyčuranost, takže ta součinnost a ta spolupráce s těma klukama byla, takže já děkuju všem spoluhráčům, co se mnou hráli, že mi vlastně umožňovali to gro, to jsou ty góly, že jsem byl potom ta třešnička, že jsem ty góly dával. Vy jste teďka z trenérské kariéry přišel k rozhodčím, šéfujete rozhodčím a tak dále. Plánujete do budoucna se třeba vrátit, zachránit Spartu, trénovat, dělat to tak, jak se má? Jsme připraveni. Anebo u toho z rozhodčí? Oni zachránili přes rozhodčí tu Spartu. Jo, přes rozhodčí, že by konečně Sparta vyhrávala přes ty rozhodčí. Ono v tom asi bude víc peněz, že jo, než v tom trénování přes ty. No ne, tak jako samozřejmě do té role se mě snaží dostávat média, i lidi a fanoušci, ale určitě to tak není. A co se týče, samozřejmě, kdyby nabídka přišla ze Sparty, tak jsme Spartani, tak určitě jsme připraveni pomoci. To je jednoznačně. To je jakoby priorita. Tak záleží samozřejmě na té straně nebo na představách vždycky toho klubu, jestli vás chce nebo angažmá vám nabídne. A samozřejmě ta druhá strana, kdybych já dostal nějaký angažmá, tak jestli já bych tu nabídku byl ochotný přijmout, za jakých podmínek. A museli by tam být určitě samozřejmě ty nejvyšší cíle a tak dále, aby to mělo systém, aby to mělo hlavu a patu, aby to člověka ta práce i bavila, aby to nebylo jenom tak, OK, mám job a půjdu tam a jmenuje se tak a já to vemu proto a proto. Takže takhle já jsem se nikdy k tomu nestavil,
A proto jsem mi přijal já tu nabídku teďka funkci předsedy komisí rozhodčích. Říkám, tak budu dělat ve fotbale, dostanu nabídku, zase jsem u toho fotbalu a nějakým způsobem poznám ten fotbal z jiné strany. A poznávám ho, protože tam jsou různý sorty lidí, všichni na ty rozhodčí nadávají a přitom... No hele, ty se nikdy nezavděčíš. To je samozřejmě, že ne, ale jako bez nich se fotbal hrát nedá. Vždycky se jim jenom všechno vytýká, ale nejsou úplně stavěny do té role, kde by měli, tak samozřejmě můžou si za to i sami z těch afér, které ve fotbale, v českém fotbale byly, a tak naší povinností je minimalizovat problémy, aby ty problémy nebyly a aby ty kluby byly spokojení, aby se nikdo nebavil před zápasem, protože zažili jsme i zahraničí, byli jsme tam a tam nikdy v životě nikoho nezajímá, kdo ten zápas bude rozhodovat. U nás je to první téma, kdo nás bude rozhodovat. A tam už začínají ty pochybnosti. Takže tohle to trošku jakoby vymazal z toho mysl. Sport, dělám, no. Aby to za mě rozhodčí nemohl ovlivnit, abych celou fráda mohl nakautovat. Tam pak už není sporu. Tak. Zpátky na to trenérství. Já jsem tady jednou měl hokejový díl a vlastně jednou hokejistu, protože měl, když byl ve skvělé formě, měl neschody s trenérem, tak ho nepovolal na mistrovství světa. U tebe jsem slyšel něco podobného, že vlastně pan Uhrin v 96. roce ty jsi byl asi na vrcholu své kariéry a že tě nepovolal na to mistrovství Evropy. Myslíš si, že to bylo něco osobního, nebo vyříkali jste z toho té doby, nebo co to bylo tenkrát za důvod, že ty na vrcholu své formy, který by asi měl jet, že si nejel? Bylo to něco osobního. To je právě ten paradox, že když se ti daří, tak mě se dařilo a pak já jsem šel do Německa, tam se moc nedařilo, ale půl roku jsem hrál a byl jsem nejlepší střelec kvalifikace na to mistrovství. No a potom půl roku jsem nehrál a nakonec jsem vypadl z té nominace a místo mě měl hráči, který vlastně ani tu kvalifikaci nehráli, což bylo trošku jakoby smutný v tom, že možná jsem si to i zasloužil, třeba tam jec, místo měl hráč, který neměl ani zápas, nějaký Milan Kerber, ale dobrý kluk a nakonec mi je líto akorát to, že jsem vypadl a byl jsem nejlepší střelec a že jsem nezažil ten krásný pocit, že od toho druhého místa, takže to mě, a pak mohlo jsem se dozvěděl. A já jsem tam byl, tak mohlo být první, že jo? Jo, kdyby tam chytal Kouba, jo, nebo co? Ne, ale zase potom jsme se o tom bavili s Uhrinem a zjistil jsem, že tam chtěli trošku tu, že tam bylo dost Spartanů, tak to tam chtěli trošku rozebrat, aby to tam byla i ta Morava, byly tam traky, aby tam měli někteří hráči z Moravy, nakonec tam měl vlastně Milan Kerber, Radek Drulák a Kotulek z Olomouce, takže tam byly traky. Tomáš Kuravý, ne? No, jasně. A Jirka Novotný, takže my jsme vypadli, takže taková kaňka, ale je to fotbal. No. Funguje u těch trenérů, protože jste taky reprezentační trenér, nějaký takový ten tlak třeba toho svazu, jasně. Že koho by tam oni chtěli, i když je to třeba na úkor týmu, takže vy byste chtěl to, ale aby všichni byli spokojení, tak musíte zvolit někoho jiného, to tam všechno funguje, jo? Jasně, samozřejmě. Já jsem to zažil taky, když jsem dělal nominaci konečnou na mistrovství Evropy v roce 2002 do Belgie a Holandska, tak tam ty tlaky jsou velké a teď je strašně důležité, jestli ten trenér je dostatečně silná osobnost. Manažeru, ale i klubu. I ta politická situace, jakoby, protože nemůžeme brát fotbal, že jenom fotbal, ale je to taky politikum v tomto směru a záleží na tom, na té osobnosti toho trenéra, jestli podlehne, jestli věří tomu týmu, tým lidem, který si vybral, anebo podlehne tomu tlaku. Pan Panenka tady říkal, že byli dost kontrolovaný, co se týče alkoholu, kouření a takhle, ale ty vlastně v těch 90. letech, když Sparta byla na vrcholu, vy jste tady vlastně asi vlastnili Prahu, vy jste měli úplně všechno tenkrát, se to asi, jak to tenkrát probíhalo, ty osla, vy jste byli vlastně největší celebrity tady momentálně Čech, tak jste byli taky takhle kontrolovaný, abyste na těch večírcích. Jo, bylo to. Zaplať pánu, že nebyly telefony, že jo, že ještě jsem taky jako novináři. Novináři taky, ale byli, ale nebylo to tak, já si taky pamatuju, že jsme chodili do toho Discolandu a tak, že jo, takže jsme něco vyhráli, druhý den jsme přišel na trénink a tam už dole napsáno Siegel v hodnotě, ovyšen zlatem v hodnotě družstevní garzonky, jo, že jsem někde tam řádil a přitom jsme byli, jo, mužstvo, že jo, tak jsme si něco nějakého panáčka dali, ale viděli jsme ty mantinely, kde jsou, že jsme hráli fakt, ten sled zápasu byl takový, že jsme potom zápas jsme se z něco dali, ale když přišel další zápas, tak už jsme byli v pořádku. Ale byli jsme ta parta, která, ono se říkalo, že jo, Sparta Buzerantů parta opravdu fungovala, protože jsme byli furt spolu. Jak to říkal Tonda, že vlastně ty zápasy, že jeden den vlastně v týdnu si byl doma, jinak se byl skoro furt na soustředění, takže jsme byli na sebe zvyklí, takže jsme byli stále spolu a
proto vlastně i si myslím, že tam byly i ty úspěchy, no. Říkáš, ale říkáš to hezky, že jako že nám docela potřeba Praha, to jo, no. Že jsme řádili dost. Říkáš Sparta, Buzerantů, Parta, ty ses někde nechal taky slyšet, že jste aspoň nezažili tu dobu těch moderních kabelek, co dneska mají hráči přes rameno, že byste aspoň měli ledvinky, no, tak oni asi... já znám jednoho, Máňa Mister, ten jim podle mě nosí ještě do teďka tu ledvinku. Nevím, jestli z toho roku. Ale to nás minulo, no. To nás minulo. To vás minulo, tyhle taštičky, no. Tyhle taštičky. Kdo je teďka podle vás v Čechách nějaký takový talent, nebo na koho se rád díváte z těch českých fotbalistů, co jsou? To je těžká otázka. To je těžká odpověď. Já nevím, no tak. Já mám problém s tou odpovědí, protože mě se vždycky, nebo jsem preferoval, se mi líbili hráči, jak jsem říkal, kreativní, s nějakou myšlenkou, technicky zdatný, a bohužel dneska takových hráčů skoro nejsou. Takže nevíš, že bychom tady měli nějakého nového Nedvěda, Sígla, Rosického, někoho? Já se přiznám, že mi ani nikdo nepadá. No. Bohužel, tam trenéra, ten... To je to, co jsem říkal na začátku, že v podstatě v té době, když hrál Tonda, tak byl daleko větší výběr. Taky když třeba kolikrát pokládám já otázku, ať mi někdo si fanoušku vyjmenuje, vystřelí teďka, jak z praku, základní jedenáctku české reprezentace. A budou, myslím, obrovský problém. Dřív, v minulosti, to každý vystřih během vteřiny. Dneska už si myslím, že i ty fanoušci, kteří chodí, tak mají s tím dost velký problém, aby vyjmenovali 11 hráčů. To jako navážu tady na Tondu, a že chybí takový ty kreativní hráči, zajímaví, na který by ty lidi chodili, ty diváci. Chodilo se na Panenku, na Spartu, na Bergera, na Sigiho, na Skuravi, každý klub, na Laníku, na Baroše a tak dále, a tak dále. A každý kariéru nedávno, a každý ten klub měl nějakého výjimečného hráče, na který ty lidi chodili. A pak to rozebírali v těch hospodách, jak říkal Tonda, jo, jak to hráli. Že dneska vám to všichni servírují tak, dneska máte dva komentátory v televizi. Takže vlastně vám berou ten váš vlastní pohled a názor. Komentuju, oni pořád mluví. Teďka, když si jako vzpomenete v tom... To myslíš mě, jo? No, ty jsi expert. To mluvím o komentátorech. Ty jsi zdal na komentování. To je něco jiného. Si vypínám z Google. Beru to, když jsou jako experti ve studiu a tam to hodnotí potom následně ty akce. Ale aby mi někdo hodnotil utkání a vkládal mi do hlavy myšlenky svoje, já si přeci chci udělat svůj obrázek. Chci si ten zápas prožít, a ne, aby mi povídal. Mě jednou pozvali mezi experty do pořadu Tiki Taka, mezi fotbalové experty. O fotbalu nevím vůbec nic a měl jsem tam hodinu o tom vyprávět. No. Takže no, já si to dokážu představit, jak ty experti vypadají. Počkej, to je jak teďka to, co vlastně celou dobu tady vypravíš, takže máš přehled hrozný. No. Dobrý. Protože jsem říkal, že jsem celou noc poctivě studoval a připravoval, protože... Jako ty generace, jo? Tonda, Pepa, já. No ale já možná ty generace, jako dřív jsem sledoval víc, asi máte pravdu, že tam byli, jmenovali jste tady plno men, já tenkrát vlastně v tom nároďáku tam byl Drulák, Skuhravý, Němec, Sukopárek, měl jsem je všechny. A aspoň třeba 8 včetně Poborskýho a všech těch bych je vyjmenoval. Dneska asi je fakt neznám a možná to chybějí ty ikony tomu českému fotbalu v těch týmech, protože ale ve světě podle toho furt jedou, že jo? Barcelona má, Messiho, každý tým tam někoho má. Ale jako jak jsi říkal ty mladý, tak já bych třeba vyzvedl Hloška, že jo, který si myslím, že je talent velký, teď je otázka, aby mu to vydrželo, aby nešel třeba ven. Slávie, Ševčík, že jo, Plzeň, Kalovách, takže jako některý ty hráči se najdou. No, Bohemce teda taky nevím, kdo tam je dobrý. Jindříšek, to můžeš. Já jsem čekal, co řekneš. To už moje 40, už moje. Takže ten je výborný, no. No a co pěstování nějakých mladých talentů? Sledujete to taky jako trenéři? Máme tady to pedigree dobrý, jako to bylo tenkrát dřív od těch žáků? Věnou se tomu hodně na těch základnách, nebo tam by to chtělo taky trošku podpořit? Já myslím, že jo. Já teďka, jak mám možnost pracovat na fotbalové asociaci, tak člověkem, kdo je zodpovědný za systém akademie, Karel Poborský, vynikající hráč, jsou tam zapojeni do toho kluci Petr Kouba, výborný golman, jako lidi z praxe, kteří něco za sebou mají a mají ty akademie na starosti, tak samozřejmě chce to nějaký čas. Já vždycky ale hledám to druhý, kde jak bude dlouho? To srovnání, kolik let to potřebujete, a vždycky mi to přijde, že každý potřebuje 5 let a pak zase vymění a přijdou další a zase říkají 5 let. Takže spíš bych jakoby viděl už někde světlo v tunelu, že už někde už máme něco, samozřejmě je to systémová práce, dlouhodobá, není to ze dne na den, no, ale potřeba, já osobně si myslím, že nekoukat pořád jenom ven,
ale kouknout se taky někdy k sobě, do vlastního rybníčku a začít pracovat, protože tady přeci vyrostli, ten Panenka vyrostl tady, taky neměl akademii, ale byli tady, byli zase jiný systém výběr a ne všechno, co bylo v minulosti, bylo špatný. Nevím, ale ne všechno, co bylo, tak bylo špatný. Nakonec, když si vememe úspěchy fotbalu, tak kdy byly největší úspěchy? V 90. letech, když hráli Spartan. A předtím ještě za komunistů, tak jako to metodika, si myslím, té výchovy nebyla úplně špatná. Byly špatné tréninkové podmínky, ale ne všechno bylo špatný. Takže spíš vycházet z toho, protože ten systém soutěží máme jiný, než mají v zahraničí. No, všichni by chtěli hrát fotbal jako Barcelona. Jo, a zase tam jsou jiné finanční podmínky, ty si můžou ty hráče koupit, tady je my musíme vychovat. Já jinak speciálně tobě musím poděkovat, že jsi dneska přišel, ty vlastně jenom dotočíš a běžíš na fotbal, jdeš tam nastřílet pár gólů a pak se vracíš zpátky s náma na jídlo. A jak já říkám, že fotbalu moc nerozumím, co tebe napadlo na starý kolena dát se na hokej, protože já jsem tě viděl v Londýně vlastně hrát hokej, ty hraješ s Deidarem v tom jeho vítězným manšaftu, kde je pomalu víc fotbalistů než hokejistů. Co vás to napadlo na starý kolena? Já jsem čekal, že řekneš, že hraješ dobře hokej, že jo? To si neřek. Napadlo mě to, protože vlastně po té konci kariéry, jak člověk se chce hýbat a ty kolena jsou horší, tak ten hokej je úplně ideální sport, že vlastně to moc nebolí. Takže vlastně my máme takovou i skoro fotbalovou jedenáctku, plus chodíme i vlastně i za Deidyho a ten hokej mě naplňuje, no, protože jsem u té brány rychlejš na těch bruslích. Nemusím jako v fotbale tam, než tam doběhnu. No a baví mě to, no. Takže třeba když jste hráli, vám chytal Petr Čech a to jsem úplně neuvěřitelně chytal. Tomu to zůstalo, no. Jak se předělal vlastně z té fotbalové brány do hokejové brány, tak vás to, pánové, už asi nečeká, že byste začali hrát hokej. Nebo jo? Já už jsem dávno skončil. Já jsem hrál dokonce i závodně hokej, protože tenkrát byl fotbal půlroční sport a hokej taky. Jo. No, takže když skončil fotbal, tak teď vlastně celou zimu se nic nedělo, tak jsme Dukla založila takový mužstvo, kde hráli všichni fotbalisti a já byl jediný jakoby cizí k tomu. No, takže jsem hrál 4 roky, dokonce jsme to dotáhli do dorostenecké ligy, kdy jsme hráli s klukama, pro který byl ten hokej jako první sport, tak jsme to dotáhli do dorostenecké ligy, tak pak jsem samozřejmě skončil. No, takže. No a pak jsem hrál ještě dál, když mi bylo kolem 40, tak jsem pak hrál za HC Jesenice, tady kousek od Prahy, tak jsem hrál nějakou nižší soutěž, takovou hokejovou. My jsme čekali, že to taky obuješ ty tam. Ty brusle, no. Tak ono jako s Deidym nikdy nikdo neví, ono tak je dost možný, že mě třeba povolá na nějaký ty bodičky. Já neumím teda moc. Kmaťáku někoho. Tak kmaťáku, já neumím moc ani jedno, ani fotbal, ani hokej. Ale možná až budu v tom zápasnickém důchodu, já ho teda nějak brzo neplánuju a doufám, že sobě mám ještě 10 let. Každopádně, já už tě teda nebudu víc zdržovat, protože ty jdeš hrát, ty jdeš dávat góly. Já vám moc poděkuju za to, že jste došli do dnešní Carlos Show. A snad se s váma brzo vidím třeba na ledě. Děkuji, že jsi dorazil. Děkuji. Moc krát děkuji. Já děkuji za pozvání. Díky. Já děkuji taky. Moc krát děkuji.